Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z kuřecího přistání. A tenhle díl bude průšvih. Ach jo, jak dobře víte a nejspíš jste si to i přečetli v popisku videa, tak mě dneska čeká souboj s drakem a ježiš Maria, to bude průšvih. Tak, no, já jsem si to tady chvilku, nebo ne chvilku, docela dost dlouho připravoval. Udělal jsem si 300 těchhle z těch redstone shardů navíc, plus tady je ta naše redstone rifle, ze všech těch, co jsem někdy pozbíral, jsem si tady opravil ještě jednu. No, tady jsem si vzal sebou nějaký bloky, jednu lahvičku, tou se ještě dopijeme na hydrataci plnou, temperature máme nula, protože jsme byli doma. Tyhle ty knížky dáme asi na stranu. A ještě mě napadá jedna věc, když už jsme tady, tak kam jsem si dal ty lahvičky, tady, že bychom mohli dvě obětovat, a kde máme tohleto, protože ten lemongrass tea, nebo jak se to jmenuje, tak je vlastně instant health potion, takže si uděláme dva. No a dějí se vůle boží. Tak jo, myslím, že sebou mám všechno, tak nějak. Tady dekonstruktor se přestěhoval sem, nevím proč, nevím jak. Najíme se. Tak, napijem se. Tak, a tady tu lahvičku asi nechám. Ježiš, to bude průšvih. Tak, Zbohem domové, zbohem dekonstruktore. Měl jsem vás rád. Zbohem mrkve, zbohem páčky. Jdeme na to. Tak teď doufám, že... OK. Fajn. Dobrý, zatím žijem. Dobrá věc je, že Endermanů se bát nemusíme zatím, protože máme na hlavě dýni. Au. Ježišmarja, už je tady. Ne, jdi preč. Tak, asi tady aspoň nakupu nějaký bloky. Zatím co budu takhle stoupat ke hvězdám. Tak, a pokusíme se sestřelit ty krystaly. No? Co se, jaká mířím? No? Moc nízko, dobrý, fajn. Tak jeden. Hele, nech si to. Dožaduje pozornosti. Hustý. Tak, kde je? Tak, tohle to zkusíme se střelit, ale moc šancí tomu nedávám. Tam nedostřelím. No, šup. Ne. Tak, toho jsem si všimnul až pozdě. Tak, měli bychom se najíst. Zatím se nám tomu teda nedaří, teda. Tak pravdu, teda, jakože teda, chápete teda. Tak, patám ty, jeden, bambuláku. Oni jsou ty věže hrozně vysoký, to je hrozný. Nech mě bejt. Tak, tyhle ty dvě jsou hotový, tadlecta. Jenomže... Já tam nedostřelím. Kde je? Kde seš? Tak, pojď. Jedna dole. Ja. Au. Bombu, loku, jeden. Blbý je, že mám jenom ledrový brnění. To je právě blbý. A když on bude tady, tak ho to bude léčit.
Já zkusím dojít sem, protože tady jsou ty portály... trošku níž, teda ne portály. Ty krystaly. Jenomže je tu obrovská díra v zemi. Tak to není pěkný. Je za mnou, že? OK. Tak zkusíme to tady takhle. Pať. No, šup. Tak. No tak. Ještě jednou. Ne, to bylo moc nízko. Tak, výborně. A teoreticky, tady máme ještě tuhle, kterou ani nevidím, sotva. Ještě bych na ní střílel. Kde seš? A ani přes ten skafander nevidím. To je taky pěkný. Tak tamhle je. To je pěkný. Hydration 98. Ježišmarja. Pojď. Tak pojď. Vím, že ono to léčí, to je právě ten problém. Tak já to zkusím udělat takhle. No, to je taky pěkný blbost. Protože, au. Jasně. Pohodě. Mě to nevadí. Teda možná jo, pokud... Tak už na nás zase letí. Tak pojď. Barbuláku jeden. Jenomže oni ho léčí tyhle ty dva... Ale když vylezu nahoru, tak on mě schodí dolů a budu dole. A to je problém. Logický, ne? Tak, super. A co ty? Ne, jde pryč. No a schodí u nás. Sakra. To je špatný. No, jde to sem. Ne, jde to sem. Jde to sem, tak. To je průšvih. No. Nechci, tak. Zvládnu to tam doběhnout. Tak to riskneme. Musíme najít rychle svoje věci a pokusit se to zdolat ještě jednou. Tak. Au! Až toho! Tak, teď ne ani kde jsme byli. Tak to budeme muset nějak najít, než se ty naše věci despavnou. Tak já tuším, že jsme byli někde dále vzadu. Hele, nech to. Vím, že seš tady. Jde. Tak. Jo, tamhle je ten náš sloupec. Tak a věci jsou tady pod ním. Tak, super, máme naše věci. Teda, víceméně. A mrkve, super, mrkve jsou důležitý. Kde je dragon? Nic. Mrkve. Au. Tak. Ach jo. Tenhle ten jeden sloupec, ten potřebuji zničit. Tak. A tohle to je ta... Dobře, tak si necháme tam tu lepší na potom. No tak. Výbuch. Nic. Tak. Ještě jednou, no. Tak, kde je dráček? Tady je. Tak jo, no, tak to riskujem. Holt umřem ještě jednou. Tak, kde je drak? Nikde, dobrý. Kde je drak? Nikde, dobrý. Kde je drak? Kdo pak je mrňous? A dobrčic. Ne. Takže, děláme si tady schody. Pojď.
Pak je pan drak. Potřebuju pušku. Pušku, matušku, barušku. Tak. Hele. Ani sem nechoď. Ambuláku jede. Jde pryč. Jde pryč. No, nech to. Tak a už jsem se mírně nazlobil. Tak. Ne. Pojďte. Tam byl jeden. Tak pojď. Kde seš? Pojď. Tak. Pojď tam. Aj. Tak, tentokrát vím jak na to. A nevím, jestli to bude fungovat. Ale zkusím to. To si klidně nech, to mám dost. Tak budu mít plný inventář brnění. Akorát z toho budu mít brnění v nohou. Co to je? Puška. No tu potřebu. Tak, dej sem. Meč. Pušku. A bloky. Tak, fajn. Ok. Jdem na to. Tohle není úplně ten způsob, který jsem si představoval, že to udělám, ale... Nech mě bejt. Tak pojď. Pojď si. Jde pryč. Tak. Dobrý. Zatím žijeme. Říkám zatím. Jestli spadnu, tak jsem v čudu. Nech mě bejt. Ach jo. No, super. XP. Hele, nech to, pojď. Pojď. Tady je čajík, super, ale kde je meč? Jsme asi přišli o meč. Kvůli tobě. Tak, bum. No tak. Velký badabum. Ano, super. No. Pojď sem. Vím, že tu seš. Yes. No tak. Jak tam se chtěla trefit? Tak, šup, teď to bude. Dokud máme mrkve a pušku, to bude. Ne. Vybouchni. Jdi pryč. Se tě nebojím.
potřeboval bych, aby tamhle ten bambus bouchnul. Čo? A tak. A ne. Bouchni. No tak. Tak nic. Máme nějaký bloky? Máme 9 bloky. Super. Máme 5 přilep, ale to nám moc nepomůže. Přilby jsou taky bloky, ale to nevadí. Přilba. Pomoc. Tak. Vidíte se těch šípů, to už tam je. Vybouchni. No tak. Pať. Jenomže ono to vždycky vyléčí, to je ten problém. Dnešní mládeže. Teď mi ještě někdo volá, super, dáme si střih. Tak, dotelefonováno a teď to půjde, teď to dáme, teď to musíme dát. Jestli ne, tak budu smutný. Tak, máme krumpáč? Nemáme krumpáč. Tak to zkusíme takhle. Šup. Kde seš? Kde je pan dráček? Kde je dráček? Tamhle je. Tak pojď. No tak. Šup. Buláku. Tak, šup, ale už. Už výbuch. Kolik ještě šípů? Tam musím střelit, než to bouchne. Já teda vím, že se jakoby netrefu, no, ale... Pomoc. Tak zkusíme vejš. No, sláva, tak pojď. Pať, ty půjdeš. Ty půjdeš, teď mě to zabije, když spadnu dolů, že? Ne, dobrý. Mrkve. Tak pojď. Čekám tu na tebe. No pojď. No. No pojď, pojď už. Pojď. Jsme ještě do šípy, než se zabiju, ne? Tak pojď už. No tak, pojď sem ke mně, pojď tam nechoď, tam se ti nelíbí. No pojď. No tak. Teď mi zel, tak se najíme. A už se vrací. Pojď, kde se. Najednou o mě nemá zájem, ale když tam stavím nějaký věžičky, tak to jsem se furt o mě člověkat. Pojď tě nem. Bambusovej. No pojď. No. Teď nám nezbývá moc šancí. Když měl meč, tak to mohl zasekat, ale nemám. To je tamhle někde nahoře, nebo jsem ho nenašel. Pojď, no pojď. Hezké. Hodně, chlapač, hodnej. Očem. No, tak pojď. Tak se zase tamhle chvilku lítej a pak přijď ke mně. No, mám ještě vůbec nějaký bloky? Jak se dostanu nahoru? Do toho
do toho, portálu, co to vytvoří. Pojď, pojď sem. No pojď. Tak pojď. No to je ono, to vidíš. No vidíš, pojď. A ještě. Tak, už nespadnu dolů. To bych teda opravdu nerad, protože tyhle pušky se nedají craftit. To bych ho fakt musel umlátit rukou. To bych se mi nechtěl. Tak pojď. Dostaneš na zadek. No. Bude to vázne. Už mi zase někdo volá, až mu na to. Pojď, budu týpnout. Teď nevolám, teď musím zabíjet draky. Tak. Pojď, pojď. Už jen 47 nábojů. On si fakt se mnou zhraje. No, ne. Dlobič, dlobič to je. Tak už jen 47 nábojů. Já se pičnu. Pojď sem. Pojď. Tak pojď. No pojď. No. Ach jo. No pojď, pojď sem. Hele, ale zvláštní je, že tady Endo vám neubývá hydratace. Nebo hydrace. Hydration. Pojď, no pojď. Ne, nekoušej o mě, pořád, on může. Teď se rozhodne, kdo z koho. Tak pojď, no pojď. Pojď, nech se mi dobijou životy. No, šup, pojď, pořád máš ještě šanci. No pojď. Ne. Ach jo. A já už doufal, že bude konec mého utrpení. Tak pojď. Pojď už. Tak pojď. Hej, šup. Ach jo. Tak pojď. Nechce seď. No pojď. A pojď. A máš to. Jojojo. Tak, a teď mi udělí portál někde u země, ať tam můžu vyskočit. Prší. Super, díky. Ach jo. Já myslím, že to možná zachrání dýně. Ale každopádně, zabili jsme draka. No, 90. pokus, ale... Tak, budeš rozbít? No, sláva. Po něco. Protože já bych si odsaď potom opravdu nedostal. Tak, pojď. No. Tak, tady. Tak. A... No. Ne, tyžmarja, já tam ani nedoskočím. Já už jsem z tohohle souboje úplně mrtvej. Tak, tady máme dračí vejce a... Hopla! Tak, hotovo. Je tam něco? Napsáno. Minecraft. Super. Takže. já už toho mám pro dnešek dost. V příštím díle si uděláme nový krumpáč, nový vybavení, všechno, co jsme tam ztratili. A zajdem si tam natěžit nějaký ten obsidian. Nebo já to vlastně v podstatě můžu udělat za kamerou. A abych vás tím nezdržoval. A máme tady ještě spoustu questů a ještě spoustu věcí, co dělat, takže se máte na co těšit. Čau, dekonstruktore. Skoro jsem to zvládnul. A jo, tak. Tak se prozatím mějte. Já už si jdu dneska odpočinout. Tak jo, mějte se pěkně, pokud se vám dnešní video líbilo, tak mi dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak já za to fakt nemůžu. Dobře, můžu za to. Tak jo, mějte se pěkně a ahoj.
across the road, 'cause the chicken was free to come and go. And if a chicken is free, it'll find its way home most nights. I want a free range chicken, I want a free range chicken, I want a free range chicken dinner.